Mořské pany. A toto je vyprávění o mořských panách a vlastně také o Kubovi z Vavryšova. Vavryšovo je docela malá vesnice, na kterou zhora zhlíží široce rozčaplý vrch Barance i rozeklaný ostrý hřeben Otrhanců, špice Volovce a další hroty, vrchy a skály. To je tedy Vavryšovo, v té vsi. Se narodil a žil mladý muž, který se po otci jmenoval Kuba. Byl tak trochu smolař, aspoň to o sobě rád a často prohlašoval. Měl mladou a hezkou ženu, v tom smůlu neměl, ani zdaleka, ale jinak se mu moc nedařilo. Povídali o něm, že neví, čeho má víc, jestli pole, přes které šla voda, nebo vody, která šla přes pole. Když dilo jako z konve a hladina potoka stoupala, říkali, co pak Kuba, tomu je dobře, voda vodu nesebere. Jakmile vyjel s pluhem, pokřikovali, Kuba jede orat, pstruzy porostou. Zkrátka byl bez přestání v ouských a nevěděl kudy kam. Když mu zase jednou z jara velká voda vzala kus pole a na zbytek nanesla kamení, zanevřel Kuba na celý svět. Svým pěti ovcím přivázal na krk spěžové zvonce, poptal se po sousedech, kdo by mu chtěl svěřit hovátka na léto a že půjde bačovat do Jamnícké doliny. Ženě přikázal, aby se starala o chalupu, rozloučil se a spolu se svým 14letým synkem zamířil k horám. Hnal stádo proti proudu potoka a hledal nejlepší místo, kde by byla nejšťavnatější tráva. Za léto ovce pěkně stloustnou. Síra bude mít habaděj. I nějaký ten groš strží. Z úbočí Barance stékaly do doliny bystré potůčky. Z Otrhanců hřímal a burácel velký vodopád a všude voněl na hořklé lopuch a šťovík. Kuba se dal levou stranou doliny, protože vpravo byly balvany a suťoviska. Odpočinul si u pramene a táhlými svahy překročil několik potoků, až dohnal ovce na malý palouk skoro až v závěru doliny, přímo proti Otrhancům. Slunce svítilo. Kolem dokola vonila šťavnatá tráva. Černé skály ostrého roháče chránily planinku před větrem ze severu. A Kuba viděl, že tu roste nejlepší tráva z celé doliny. Nasekali chvojí a spletli větve do nízkého průtku. Další dny vyčistili pramínek, narubali dřevo a postavili malou salaš. A tak začal Kuba bačovat. Dny míjely. Tráva na planince už byla pomalu spasená. Den co den vyháněl Kuba dál a dál od salaše. A jak tak vandroval s ovcemi sem a tam, ráno ze salaše a večer zase zpátky přes skalní žleby a rokliny, ovcím mléka nijak nepřibývalo. Kuba se rozhodl, že se poohlédne po novém místě. Vydal se vzhůru úbočím a mířil až širokému sedlu, které se táhlo obloukem mezi Volovcem a Roháčem. Byl horký den. Kubovi kapaly z čela krůpěje potu. Ale pořád stoupal a stoupal. Kameny uzonké cestičky mu pod nohama jen zvonily. Až se to v tichu mezi skalami odráželo ozvěnou. Došel až k Jamnickému plesu, malému jezírku, nahoře pod skalami. Odkud to bylo k sedlu, už jen co by kamenem dohodil. Lehl si na břicho do trávy, napil se žíznivými doušky a pak se stulil na plochý vyhřátý balvan, aby si malou chvilku odpočinul. Ale jak se tak díval na stříbrné vlnky a odrazy světla na hladině, začala se mu voda před očima míhat a Kuba usnul. Sotva však zavřel oči,
vynořili se z jezírka mořské panny a zvědavě pozorovali spáče. Měli na sobě průsvitné závoje, jakoby utkané z vodních pěn. Vlasy jim přikrývaly ramena a oči měly zelené jako brčál. Prohlíželi si Kubu. Pomalu se blížili a když byli docela blízko, jedna z nich stáhla ruku a dotkla se jeho ramene. Kuba otevřel oči a srdce se mu rozbušilo. Chvíli pozoroval vodní krasavice. Díval se na ně a líbily se mu čím dál tím víc. Jistě to na něm poznali. Začali se smát, vyběhli z vody a dali se do tance. Krupěje vody jim stékaly z vlasů i z ramen a třpitili se ve slunci jako perly. Kuba pomalu vstal a váhavě k ním přistoupil blíž. Chvíli se tvářili, že ho nevidí, ale potom ho popadli za ruce a roztancovali se s ním. Sotva dechu popadal. Když se pohodné chvíli posadil do trávy, rozsadili se kolem něho. Jedna mu hladila vlasy, druhá ho držela za ruku. Smáli se a objímali ho. Kuba si náhle všiml, že na druhý konec jezírka už padá stín. Možná dostal i trochu strach a tak se měl k odchodu. Bylo to s vámi hezké, řekl přátelsky, ale bude večer a já musím podojit. Chlapec sám na všechno nestačí. Mořské panny se rozesmály, jako by se rozcinkalo 1000 stříbrných zvonků. Jaké pak starosti? Když k nám každý večer přijdeš, uděláme všechno za tebe. Ovcím nanosíme nejšťavnatější trávu z celé doliny. Podojíme, sýr uděláme, ovce budeš mít jako bochánky. Zbohatneš, polepšíš si. Jdi a uvidíš sám, ale zítra přijď zase. Rozloučili se s ním a dlouho mu mávali, dokud nezmizel za nejbližší skálou. Když došel Kuba na salaš, krve by se v něm nedořezal. Ovce postávaly v ohradě, srst jim jen svítila. V salaši jsou hroudy nového sýra, bílého jako smetana. Chlapec sedí u ohníčku a píská si na píšťalku, že se to nese daleko do doliny. Ráno vyhnal Kuba ovce na pastvu. Ještě si trochu pospal v trávě a když slunce stálo vysoko nad dolinou, vydal se znovu nahoru k sedlu. Mořské panny už ho čekali. Přivítali ho s jásotem. Hned ho vzali do tance a tancovali, dokud nad horami nevyšel veliký měsíc. A tak to šlo den ze dne. Ovce byly kulaťoučké jako buchtičky, v salaši se bělala jedna hrouda sýra vedle druhé. Už jich bylo tolik, že Kuba musel poslat chlapce dolů se vzkazem, aby žena odnesla sýr do vsi. Když přišla na salaš, spráskla ruce nad těmi bílými poklady a radovala se, jak Kuba dobře bačuje. Kuba si jí však nijak zvlášť nehleděl. Ležel v kolibě, ruce měl pod hlavou a dřímal, protože ho bolel v těle každý sval z toho nekonečného tancování. Znepokojilo jí to. Měla strach, co se s jejím mužem stalo. Bála se, že na něj jde nějaká nemoc. Kuba však byl na slovo skoupý a neměl se k řeči. Odnesla tedy s chlapcem sýry do vsi, prodala je na trhu a tak se to opakovalo přes léto ještě několikrát. Po každé cestě na salaš však byla smutnější a ustaranější. Kuba už sotva stál na nohou, jen podřimoval. Vyhublý byl jako houžev, ruce se mu třásly a tak se mladá žena vydala za babkou, která uměla zaříkávat nemoci horké i studené, vlhké i suché a svěřila se jí se svým trápením. Babka se zamyslela. Nemoc je to divná, přepodivná. Sotva proti takové najdu léku. Však víš, že se vysoko v horách dějí někdy divné věci.
Možná, že nemoc tvého muže způsobil nějaký zlý duch. A co já spravím s takovou nekalou silou? Žena ho řekovala, prosila babku a zapřísahala ji tak dlouho, až se stařenka slitovala a řekla. Vydej se přes hory na druhou stranu kopců. Tam pod skálou nedaleko Zuberce žije moje dobrá známá, která zná hodně tajemných věcí mezi nebem a zemí. Za tou zajdi. Pěkně ji ode mne pozdravuj a poprosi o pomoc. A aby ti uvěřila, odevzdej jí tuhle malou kuličku a řekni, že je to dárek ode mne. Dala jí malou kuličku z bezoáru. To je malý kamínek, jaký někdy mívají kamzíci v útrobách. Lidé věřili, že je ten kamínek zázračný a že léčí všemožné neduhy a trápení. Kubova žena poděkovala a vydala se na opačnou stranu hor. Šlo se jí stěžka. Cesta byla svízelná a vedla přes kameny a skály. Žena div duši nevypustila. Myšlenka na Kubu jí však dodávala novou sílu. Až překonala všechny svízele a přes nejvyšší sedlo se dostala na druhou stranu horského hřebene. Hledala dlouho, předlouho, až nakonec vědmu přece jen objevila. Bydlela ve velké jeskyni. Voněly tam bylinky a v štěrbinách začouzeného stropu visely netopíři jako zralé hrušky. Žena jí dala bezoárový kamínek a svěřila jí své trápení. Vědma trpělivě naslouchala, přemýšlela, pak se zamračila a pokývala hlavou. Pověz, stařenko, zeptala se žena nešťastně, je Kubovi nějaká pomoc? Však uvidíš, řekla vědma, trochu to záleží i na tobě. Jdi nahoru do roháčů, k roháčskému plesu, kde pod skalami hrubé kopy žije můj syn. Ten se vyzná v tajemstvích hor a rozumí věcem zjevným i tajným. Dala jí malý blízkavý kamínek a řekla. Nezapomeň mu ukázat tenhle kámen, protože jinak by ti nemusel věřit. Je trochu podivín a divous a na lidi z vesnice se leckdy zle utrhne. Kubova žena se znovu vydala dolinou vzhůru, až došla ke skále u hlubokého plesa. A v té skále bydlel syn zuberecké vědmy. Už to byl také stařík. Vlasy mu splývaly do půl pasu. Oči mu blýskaly, jako když se nad horami spustí blýskavice. Šel z něho strach. Ale co by chudák žena neudělala, když šlo o záchranu a zdraví jejího nešťastného Kuby? Svěřila se vousáči, co jí souží. Pokýval zasmušilé hlavou, pak jí dal 7 horských bylinek a poradil jí, aby je uvařila v sudu a v tom sudu, aby se pak celá vykoupala. Musí se však do vody ponořit celá, ba i vlasy si v ní musí umýt. A tak, aby to udělala 3 za sebou a potom přišla znovu. Žena poděkovala a znovu se trmácela přes hory. Nejdřív zpátky domů do Vavrišova a po 3 znovu k roháčskému plesu. Dorazila tam už s večerem. Zrovna vycházel měsíc. Pověděla staříkovi, že učinila všechno podle jeho rady. Přikývl. Už se nemračil jako posledně. I když každé slovo ještě pořád vážil jako šafránu. Obrátil se k plesu a zapískal na prsty. Voda se začala čeřit a pak z vln vystoupilo hejno mořských chlapů. Neklidně zavětřili, ale když ucítili vůni bylinek, v kterých se Kubova žena 3 poctivě koupala, zamířili k břehu. Ta vůně jim připomínala mořskou trávu a řasy, kterými se živili. A tak nepociťovali k ženě na břehu ani nejmenší nepřátelství. Vystoupili z vody a čekali. Voněli slaným mořem. Ve vlasech měli škebličky a ráčky. Vyvalovali vypouklé oči a tu a tam některý přátelsky vycenil zelené zuby.
jistě se dostali do plesa nějakou podzemní chodbou až z dalekého moře. Kdo ví? Pověz jim, řekl stařík, co se ti přihodilo. A ničeho se neboj. Kubova žena začala vyprávět. Trochu se zajíkala. Hlas se jí strachem třásl, ale pověděla popravdě všechno, co věděla. Jak se vydal její Kuba do hor se stádečkem ovcí, jak dobře pase na salaši v Jamnícké dolině. A jak má o něj strach, aby se nerozstonal nějakou divnou nemocí, protože přes den podřimuje a sotva na nohou stojí. Už je hubený jako šindel, slovo nepromluví a co chvíli usíná. Mořští chlapi poslouchali, už se neusmívali, mračili se, hněvivě poposedávali na kamenech. Když Kubova žena domluvila, chvíli se tiše radili, jako když kuňkají žáby při úplňku. Potom se o něčem domlouvali se staříkem. Jakmile skončili, stařík se obrátil k ženě, která se pořád ještě třásla jako osika, a řekl jí: ničeho se neboj a udělej všechno, co budou chtít. Kubova žena jen přikývla. Chtěla ještě poděkovat, ale to už jí zelení vzali mezi sebe, dva nejsilnější ji uchopili pod pažemi a než se nadála, vznesli se s ní vzhůru. Horská jezírka zářila z té výšky ve svitu měsíce jako střípky zrcadel. Hluboko pod nimi se myhly rozeklané hroty horského hřebene, měsíční světlo a stíny v trhlinách skal. A pak se náhle snesly na druhé straně horského hřebene k malému plesu. V trávě a v kamení tam zrovna tancoval Kuba. Uprostřed mořských panen. Vpadli mezi ně, jako když padají z nebe hvězdy. Kuba zůstal stát jako solný sloup. Jenom se trochu kymácel ze strany na stranu. Žínky chtěli uprchnout. Rozběhli se k vodě, ale zelení chlapi jim zastoupili cestu a už se do nich pustili. Tak člověčího tance se vám zachtělo, vy nevěrnice, obojaké, vy motovidla, vy liščí oháňky. A zle jim mláli slovy tak nevybíravými, že Kubova žena něco podobného, jak těživa, neslyšela. Teprve teď si uvědomila, jakou nemocí stonal její muž. A popadla jí zlost. Nejdřív se pustila do vodních žínek. Ty dostali z jejího křiku takový strach, že naskákali do vody. A mořští chlapi raději žbluňkli do jezírka hned za nimi. Potom se obrátila ke Kubovi, který tam stál jako hromádka neštěstí. Popadla ho za rameno, smíkla jim, div nepadl do kamení a spustila. Tak já jsem ti byla málo, já jsem ti nestačila. Pro pohodlí a pro Freje si zapomněl na svou ženu a rodinu. Raději se zdal do spolku s takovouhle slotou. To je ta tvoje suchá nemoc, to je to tvoje bačování. Však já tě už vyléčím, já tě zase postavím na nohy. A už ho hnala svahem dolů. Pryč od jezírka, na planinku k salaši. Lamentovala a hubovala a cestou mu sázela nepočítaný. Kuba se nebránil, mlčel a hambil se, ale v hloubi duše byl rád, že má ty noční tancovačky za sebou. A možná ho tak trochu i hřálo pomyšlení, že má tak obětavou a ráznou ženu. I když si v tu chvíli myslel, že je rázná až moc. Hned na zítří přikázala Kubovi, aby odvedl ovce na druhý konec doliny. Až na svahy Barance. A nehnula se od něj ani na krok, dokud si tam nad okrajem lesa nepostavil novou salaš. Od té doby na palouku pod roháčem dlouhé roky nikdo nepásl. I když tam tráva byla šťavnatá a zelená jako brčál, stará Kubova salaš se začala rozpadat. Až se rozpadla docela, ale nikdo ji nelitoval. Pastevci z Vavryšova a z Kokavy potom pásli jen pod Barancem a pod Mladkami, anebo na druhé straně pod Otrhanci, protože se vesnické ženičky bály, aby jim mořské pany z Jamnického plesa nezlákali muže k tanci. Ale bály se nejspíš zbytečně, protože zelené pany
se už od té doby neukázaly. Asi je jejich druhové začali líp hlídat.